Dobrý den, v tomto videu se blíže podíváme na pojmy zeměpisná síť, poledníky a rovnoběžky. Zeměpisná síť je tvořena soustavou poledníků a rovnoběžek. Co je to ten poledník? Pojďme se na něj blíže podívat. Poledníky jsou myšlené čáry, jsou to spojnice míst, které mají ve stejný okamžik poledne. Tyto čáry vedou od severního k jižnímu pólu. Říkáme, že spojují severní a jižní pól. Je to vlastně nejkratší spojnice na naší země těchto dvou významných zeměpisných míst. Poledníky určují zeměpisnou délku. Zeměpisná délka je západní a východní. Podle toho vydáme-li se od základního poledníku na západ, respektive na východ. Poledníky nabývají hodnot 0 až 180 stupňů, plus či mínus, západně mínus, východně plus. Takže ještě jednou. Západní délka, poledníky západní délky nabývají hodnot od 0 stupňů do minus 180 stupňů. Poledníky východní délky nabývají hodnot od 0 stupňů do plus 180 stupňů zeměpisné délky. Ještě doplním znaménko a můžeme jít dále. Co je to ten základní poledník, do kterého určujeme zeměpisnou délku? V minulosti byla vedena řada sporů o tom, kudy vést základní poledník. Až v roce 1884 byla uspořádána konference ve Washingtonu a jako základní poledník nultý byl určen poledník greenwichský procházející hvězdárnou v Greenwichi v Londýně. Tento poledník má hodnotu 0 stupňů zeměpisné délky a od něj na západ nebo na východ poté určujeme další poledníky. Protilehlým poledníkem nultého poledníku je poledník 180, označován také jako datová hranice. Takže to je pro tuto chvíli k poledníkům vše a podíváme se na rovnoběžky. Co to jsou tedy rovnoběžky? Rovnoběžky jsou myšlené čáry na zemském povrchu, které tvoří soustředné kružnice mající středy v ose naší planety, v ose Země. Hlavní rovnoběžkou je rovnoběžka nultá, označována jako rovník. Rovnoběžky jsou všechny kolmé na poledníky. Délka rovníku je 40 000 km, délka poledníku, což jsem zapomněl dodat, je přibližně 20 000 km. Rovník je tedy nejdelší kružnicí, kterou můžeme obsat na zemském povrchu. Rovnoběžky určují zeměpisnou délku severní na sever od rovníku a jižní na jih od rovníku. Severní zeměpisná šířka nabývá hodnot od 0 do plus 90 stupňů. Jižní zeměpisná šířka nabývá hodnot od 0 do minus 90 stupňů. Jak zeměpisnou délku, tak zeměpisnou šířku užíváme k určování zeměpisných souřadnic. Kromě rovníku nalezneme na Zemi další významné rovnoběžky. Jsou jimi obratníky, severní a jižní polární kruh a severní a jižní pól. Obratníky, které mají hodnotu 23,5 stupně severní šířky, respektive 23,5 stupně jižní šířky, se nazývají obratníkem Raka na severu a obratníkem Kozoroha na jihu. Mezi obratníky se nachází místa, kde slunce je alespoň jednou za rok v nadhlavníku, na zenitu, znamená paprsky slunce, dopadají pod úhlem 90 stupňů na povrch Země. Severní polární kruh a jižní polární kruh pak jsou rovnoběžky,
od kterých severně či jižně alespoň jednou za rok dochází k polárnímu dni či polární noci. Hodnota severního a jižního polárního kruhu je zhodná 66,5 stupně severní šířky, 66,5 stupně jižní šířky. Hodnota severního a jižního pólu je potom 90 stupňů severní šířky a 90 stupňů jižní šířky. Takže si to pojďme shrnout. Zeměpisná síť je soustavou poledníků a rovnoběžek. Poledníky a rovnoběžky jsou myšlené čáry na naší zemi navzájem na sebe kolmé. Poledníky spojují severní a jižní pól, jsou to místa, na kterých nastává poledne ve stejný okamžik. Rovnoběžky jsou soustředné kružnice, nejdelší rovnoběžkou je rovník, hlavním poledníkem je poledník greenwichský, procházející hvězdárnou v Greenwichi. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího